Porocepy máme jaro, všechno kvete a raší. Zkusme zavolat Slávikovi, zda nám nepomůže s tou KFC bramborovou kaší. Jaro točil další jarní video, ale KFC se mu v tu chvíli zachtělo. A tak v tento teplý jarní den na tu baštu spolu jdem, bramborovou kaši, ale začínám se bát, že jaro by si dal mě radši. To se bylo hezký jak ty, tak to bylo pěkně nechutné. Co děláš? Co děláš? Prdele. Jsi debil? Tohle za to dostaneš golase, kurva. Ty vole, ty prase. Vyhoď ho. Padesátá vteřina už žlutá. To vypadá na dobrý zápas. Jako včera. Zase 10-10? Tebe nepovedlo se ti to zmrdě. Drž hubu! Ne. Není odcentrovat neumíš. Ty vole a puc. O kurva. Co to tam udělá? Ty svině, pojď se. Ty zmrde, ty seš rychlej jak kokot. Ty jsi posral. Zmrde! A kurva. Oh, oh! Ty zmrde! Ah! To bylo dobrý. Kokote. Drž hub. Ty mrdko. Ty hajzl. Tome. Dík. V pohodě zmrde, dík. V pohodě zmrde. Co se válíš, debílku? Ser, ty kokote. Ty dělej na ser to tam. Já jsem vůbec nečekal, že by na to jako něco mohl udělat, aby na to došel. Zmrdy. Ty mám Ramseyho v týmu, tak ty chcípneš. Sračko. Puc. Jdi do prdele. Dělej plešu. Ten vypadá jak Pepe. Chcípni, hajzlu. On je rychle jak zmrd. Ty vole, proč to nedal tomu Negredovi? Lol. Hajzlu. Dík. V pohodě. Na Negredu. Peťas. To je zemr. Raglista skurvený. Tvoj, kam se sereš, Petře? Ty kurva. Hovno. Do hajzlu. Pojď se. Naval. Ty kundo, nesa. Ty čubičko. Oh shit, nega. Hezký. Jakže už je unavený, jsi škopa? Ty já tam vlastně Rosickýho, ty ten si musí dát gólika, ty vole. Kde je ten kokot? Tady. Dělej, běžku. Chcípni, Rosu. Se divím, že se nezranil teď. To přijde. Dělej, Negredo. Smrde. Uteklo ti. Dělej, Pepi. Ty ne. Ty zmrde. Offside. Nebyl offside. Ukazoval. Neukazoval. Neví, co ukazuje. Jsem zasekla ručička. Ty seš dement. Seš dement. Stažte si ten balón do prdě. Dělej, Dan. Zmrde. Dokáže, že patříš do mého týmu. Nepatř, je na píč. No, protože tam máš toho Peťase zasra. Negredo, dávej! To máme v Ultimate týmu snad. Koho? Peťase. Já vím. Myslím, nebo trapa, já nevím, jestli se máš tam, máš tam Peťase. Ty ve Rosa! Kurva! Běž ty, mladu! A do prdele, zabij ho!
Čus, čus. Ty vole, proč jsi tak... beru ty kundo. Proč jsi tak malej, ale vem si tu sračku. Ne, tak běž za kameru, dělej, běž. A udělej něco krásného. Nic nebude. 1-0, debil. To jsem tě ale posral. Tyba, já ti poseru. Ty prase. Jsem tě ale posral. Vyhoď toho Magora Plešova. Ten ty vole, co si tam hádáš, Rosic? Tam mě tady srát nebudeš, hejde. Jeli běž do tý brány, ty kofi. Vedle. Ježiš, ty jsi levej. Byla moc velká dálka. Ty vole, a pojď, Negredo. A hovno. To říkám po. Já říkám hovno. Buď sem zmrd. A běž, ty kokote. Dělej, dej mi ten míč. Dej mi tu míču. Z 18. století, ty. Ty tam máš ten hnědej? Jo. To je normálně. A běž, ty kurvo! Dělej Sančesku, ty do prdele. Ty magore. Jsi pojašenej asi, ne? Ty seš debil. No. Faul? Drž hubu. Pískej, ty zmrdě. Rosso, ty vole, dělej, čutej do útoku, mrdky. Ty vole, dělej, kde je ten rosický, kurva? Dělej. Ty zmrdě, co mě blokuješ? Nebreč, kurva. Ty vole, kde je ten Rosso? Čecháčku posran. Ty do prdele, Rosso. Ty bych chtěl pálit, to by tam šlo. O kurva. Ty vole, dělej Plešo. Ty vole, a naser mu to. A hovno. Ty seš na hovno. To snad peť no, rozbreď se, ty vole, uči si slzíčky. Jdi do hajzlu. Ty zmrdě. Co je? Kam jdeš, Plešo? Dělej leukemiku, rozdej ty kvůli. Vedí tě vo hlavu větší než ty. Dělej, dej mi to. To by tam mohl dát ty nůžtičky. Rosa. Ty vole, kde je? Dvrne čum, Rosic. Co tam mohl dělat ten ozděl? Zmrdě. Ty prase. To byly faulíčky, kurva. Hajzle německé. Kde máme Rosu? Ty vole, chcípni Rosu. Dík. Ty kokot. A běž, Plešo. Ty vole, Negredo. Ty zmrdne. Cože? Vypadni. Ty vole, zabij ho. Hajzle. Dík. Dík. Jdi si proto. Ty do prdě. Zabij ho, Plešo. Ty magore leukemickej, bod. Ty vole, dělej, Negret. Ty prase! Spadni. Vyhodit, pane rozhodčí. Ať to poblí. Blondiáček skurvenej, merte sakr posran. Hopla. A hopla. Ty vole, ty seš levej. Demente. Ty vole, dělej, Plešo. Ty prase! To bylo, co? Vyhoď taky, ho! Takový simulant, to si děláš kozy. Kdy to simuluje, ty mrtko, ale hovno, tak se to na to neviděl? Podívá, tak se na to podíváme ještě jednou. No dotek tam byl. Ty vole, prase. To byl dotek, ty vole, jak kdybych ti utíral prdelku, ty vole. Ty vole, abych se nedotknul já tebe. Hezky jemně. A dáme si růže, kde mám toho Negréda? Ty vole, tady ty vole, běž tam, Pleš. Krypo. Co to bylo? Proč to dal po zemi, kurva? Protože jsi debil. Ty vole, rosický, kurva! On už nemůže, debil. Přitom jsem za něj hrál jen jako chvíli. Dělej, naser to tam! Dělej, pojď ty do útoku. Ty magore, nauč se zpracovat. Ty pičo, a běž, Negredo. Ty svině. Pome, kuci.
hovno. Zmrd leukemiku, vole. Co machruje? Ty vole, komu si to dával? No zrovna chytil záchvat. Čuráku. Ty vole, Rosický, ty magore, dělej něco. Plešu. Dělej, Rosa. Pojď, vole, magore. Oh shit, ty vole. To jsou tričky. Do piči, Rosa, ty jsi to posral. Hovno. Ty zmrdy. A pojď. A na Rosu, všechno. Hajzle. Rosický, dělej. Naser to tam. Ty vole, chytej. A dělej, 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 házej to na to křídlo. Ne na tohodle. Rosický, ty jsi zahodil svou jedinečnou šanci v kariéře dát si gola, ty vole. Debile. Dělej. Vypraj se. Kde je ten Rosický? Zabít. Kde je ten magi? Tady je ten feťák, dělej. Znič ho. Ty vole, dělej, Plešo. Běž do prdele, Rosický. Ty jsi toho leukemika skurvený. Ty vole, Negredo! Zmrd! Rosický, zabho! Jak to, že jsi zraněný, kdo ti to proved? Ty svině česká. Nase. Ty zmrde! Ty ve zabočů. Dělej, dělej, vem si to! Háš na Pepika. Ty zmrd. O, pojď! A na Rosickýho! Oh shit! Zab ho, zmrda! Libu! Ty prase! Vyhoď ho! Co? Já jsem se mojí zranil. Nazdar! Tak ten už si gol nedá. Už do prdele. Rosický, ty jsi debil. Ty zmrde, já smrka. Nezajímá. Ty pičo, ty seš koko, fauly, fauly. No na mě, ale hajzdy. Kam jdeš do prd, prosím. Mrtko. Seš vyjebaný. Má nádor na mozku, jdeme. A už to foukej, debile. Tak teď seš v hajzlu. Ty mám dvě červený. Jdeme, kurva. Ještě ne. Ty vole, já nechci mít červenou. Kretén. Ještě střídat nebudu. Rosický, ty jsi taková pič. Ho! Ty zmrde! Ty vole, ani na to nemysli! To ses posral, ty zmrde, plešatý. Pojď! Tohle, tohle! Za žlutou. To je kokot. Zaplacený. Naser to tam! Zaplacený! Nazdar. Do prdele. Jak to, že nemluvíš, ty svině? Ty vole, mluvím, tak drž hub. Mora. Kurva, jsem si málem rozmátil sluchátka. No tak pak se nedím, že nemluvím, ty vole, když si rozjebeš sluchátka. Debil. Neházej to, ty kriple, když ty jsi čura. Jo? Ale já jsem si je nerozjebal, jenom trošku jsem ty vole, ale já tě rozjebávám, debil. Ty kokote, co neřek do prdel. A že? Faul? No to si to myslím! To ses posral! Ty vole, tak to je gola ses. Kokote podplacenej plešatej, vole, Ektore zasranej. Naser to tam, dělej. Ty vole, vemte mu to někdo, no a jdeme. Útočíme všichni do útoku. Či už ten útok je, když to stejně posere. Ty svině, to sneře. Vyhoď toho čuráka, dělej. Ty do prdele, leukemiku.
Už mě pěkně sereš. Další center, další gol, pojď. Dík. Pohodě. Ty vole, dej to tomu Negre, ty seš koko. Pohody. Ty vole, dělej, dej mi ten meč. Je v pohodě. Ty prase. Běž do hajzlu. Běž do hajzlu, ty svině. Ty vole, a ser to tam! To zčořil. Ty vole, kde mám obranu? Kilo, te! Ty kurvo. Dík! Kripl. Dementi. Ty vole, běž po něm. A kurva. Kilo, te! Zmrdě! Ty vole, dej mu to. Vyskoč, jsi vysoký jako mrtvý. Oh shit, co je co? Co je zase? Ty sračko. Ty zmrde, když jsem to měl. A biješ ty čuráčku. Ty vole, dělej čuráček mořský. Mám vole, dělej. Hazuj. Ty kokote. Mám vole. Dělej, hazuj. A dopředu do útoku, kreténe. Do útoku. Zap tu leukémii. Zniči. Ty vole, dávo. Zmrde. Běž ti kurvo, dělej. Ty vole, proč jsi tak pomalej do prdele? Vy jste pomalý, zmrde. Lol. Offside! Zmrde. Jsem toho culíš, ty včera. Ty kokote! Dobře sereš. Ty seš levej do prdele, jdi se zabij. Hraješ jak já, ty vole, ty zmrde. Allahu Akbar. O, konečně, do prdele. Co to bylo? Co to bylo za oslavu? On to vůbec neoslavil. On tam jenom čuměl jak kopu. No sláva mora. To bylo nádhery. Ty vole, co tady děláš za píčoviny do hajzlu? Ty zmrdě, skurvený. Ti zlomím vás. Co je plešoune? Zabohu, čura. Vyliš mi prděl. Dej mu facku. Ty vole, běž si pro ně. Jako spava jak svině. Žiru. Ok. Zmrdě! Ne. Hezky. Tak on má přímáky na 64, takže... Nezajímá. Ty vole, ty mě nezajímá. Tvoje Negredo, jsi velký jak dement, tak to vyskakuje. Fauly! A píču, vole. Ty ukázal tu faulu. Ty kundo, pojď se. Nasrat. Ty vole, ale běž, můžeš za tebou. A do prdele. Znič ho. Nasr, tebe znič. Nic je biznes. Ty kryfle. What the fuck? Viděl jsi to, co se to tam stalo? Něco tam tvýmu leukemikovi, jo? Nevím přesně co. On se tam úplně přes něj rozseká. Offside.
Ty feťáku! Sanko, co je? Jdi do prdele! Kokoté. Ty vole. Tak to je problém. To je Ozil má hrozně špatný přijímáky. To je kurva problém. Ty to nepotřebuji asi. Ne. Ty jsi debil. A střídáme. Co je? Jdi do prdele! Svině zaplacený. Ari. Vedl. Ty jsi debil! Ty jsi debil! Ari, pojď ke mně pak. To si děláš, prděl? Úplně prázdná brána, on to nejde. Co je? Vyhoď ho! Do prdele! Teď přišel, nemůže. Zmrt plešat. Zamrtíš tím ocasem. Kopač. Do prdele, ty magor. Ari. Hajzl. Ty vole, co jí to tam provádíš? To je nic, ona prostě jenom kničí. Ty sračko. Dík. Pohoď. Prase. Vyhoď ho. Kde mač? Kde je utkání? Ty máš ještě nějaký hráče bez žlutý? Jo, jo, docela dost. Ty vole plešoune! Víš do hajzu. Na plešo. Ty vole Mertesa, které vypadni. To je debil. Offside. Jasně, z rohu offside. Ty vole, konečně! Chcípni! Teď už je mi to uprdele, už jsem vyhrál. Jsem vyhrál. On to vážně prohráš, protože budeš nás červený. A do prdele, a do prdele. A do prdele. Oh, ne, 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 ne. Beton ve vápně, všichni, beton ve vápně. Zazdíme to úplně. Nenecháme si to vzít. Ty vole, a pojď plešo. Do prdele. Znič ho, vole. Znič ho. Ha! Ty vole, a dáme si... Ještě jeden růž. Ne. Ty ne. Píčo. Běž ty, Magor. Útok. Vůbec není, jsou hráči nikdo. A do prdele. Zabijte toho Magora. A do hajz. A do hajz. A do hajz. A do prdele. Debile hloupé. Proč to nedám?
Ty vole, já tam chceš nikam hlavičkovat, ty vole, máš 6 metrů. Feťáku. Ty vole, kam si stáš kopnu? Ty hovar, dělej. Ty zmrd. Jdi do prdele. Ne. Dělej. Ty vole, ty seš čerstvej, tak běž. Běž do hajzlu, mrtvý. Zahop! Zruš ho, ty vole! Zruš ho! Ten Čech zasranej. Dobr prdele. Ty vole, zabít. Ty do hajzlu, žir. Jak to, že ještě může? Dělejte dem, ty prase. To se posral. Beton ve vápně. Běž do prdele. Ty vole, tak už to foukni. Tak už to foukej do hajzlu. Foukej to. Co s tím chceš dělat beton, když nemáš materiál? Do prdel. Já jdu s Ario a dáme odvet. Okay.